Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dlouho jsem nenatáčel, no 3 dny, a protože jsem neměl čas, ale teďka čas mám. Takže doufám, že si tohle videjko užijete, že zanecháte lajka, suba a dneska budeme hrát Speedrun 4. Je to stará hra, ale je dobrá, takže si myslím, že to bude dobrý natočit. Takže si videjko užijte a jdeme na hru. Takže už mě to napojilo na hru a já mám takový pocit, že jsem to už hrál, mám trail, nějakou tuhle věc. Jsem zapomněl, že jsem to hrál asi, no, ale co je tohle? Buy egg, nechci, jaj, tak musím, no. Tak co padne? Joj. Krásný dog. A můžu mít 3, takže si koupím 3. Dej sem. Každopádně doufám, že slyšíte hru dobře a mě dobře. Že já nevím, jak to bude s tou hrou, asi to stumím trošku. Jo, trošku stumím. No tak nebudu nic stumovat. Protože to mám úplně na max stumený. No ne na max, ale aspoň. Takže nakolik to jde mít stumený. Event. Nechci hrát event dneska. Třeba v příštím videu. Jaj. Další vajce. Ještě jedno jajco. A padlo mi zase to stejný, ne? Korgi. Korčí padl. A to můžu smíchávat? Nevím. Ale teď nebudu už tady ho kecávat a jdeme. Jo, tak teď to asi začátek vlastně. No nevím, já si to nepamatuju. Já si pamatuju, že jsem to hrál na Xboxu. Ale to bylo... Nevím kdy, nepamatuju se, ale... Prostě... Víte jak. Každopádně první level máme, teďka druhý. Já bych dal asi 10 levelů a... No uvidíme potom tak, jak rychle to bude mít. Třeba dáme 15. Každopádně kdybyste chtěli druhý part na této video, tak to zanechte like. A nebo napište do komentářů někdo, jestli to chcete vidět ještě druhý. Každopádně ho natočím i tak, ale jestli ho natočím hned nebo potom. A mě třeba zajímalo, čemu je tohle slovo. Jakože budu no, nic. To byl druhý level, třetí level. Krystaly. Krystálky. Každopádně můžete mi napsat do komentářů, jakou hru byste chtěli vidět. Nemusí to být z Robloxu, může to být i nějaká jiná hra. Já se kouknu, jestli ji mám. A když ji budu mít, tak ji můžeme natočit, nebo jestli zadarmo. Nebo jestli je levná, můžeme ji prostě natočit. Každopádně já mám hodně her, takže věřím, že nějakou hru bychom třeba mohli natočit, kterou budete chtít. Takže to bylo 4. level, 4. ne? No 3. Tady to je 4. asi. No nevím, já jsem deleniac. 5. Ne! No každopádně. Vyňáme teda ještě jednou. Já se budu snažit naučit. To je takový spíš... Já nevím, jak bych sem tohle popsal, tenhle level. Ještě bílej level. Nevím, jak to popsat. Tak, teďka máme tady tušňákose, máme tady zimu. 6. level. Čemu je ta elektrika, nebo co to je? To kolik mám 1400 nahoře. Jedno, to ještě tak zjistím potom. Ne, dobrý. Finish bonus, já nevím.
to je jedno. Za to si můžu něco kupovat třeba. Já nezískávám ale žádný peníze z toho. To je za scam. No ještě je můžu. Tak. 7. level. To je spíš takový duhový. Takzvaně RGB. Red, green, blue. To je spíš takový disco level podle mě. Disco duhový. Takzvaně RGB disco. Aj. Budu opatrný, nechci spadnout. A jsme na konci 7. levelu. Takže celý rozdoma. Že jsem do nějakého a skočil jsem do té trubky, když tam nemám skákat. Každopádně tam jsem za chvilku, takže to je jedno. Už tady jsem vlastně, v podstatě. Tady hlavně zase nespadnout. Blížíme se ke konci takzvaně. Takže teď je 8. level, no dáme aspoň 20, to je rychlý. Vlastně třeba by bylo to video, no dáme 15 level. Já taky, já nevím, ne! A kamo! Ale už mě to štve jakože. Prostě já padám jak hruška, bro. Fakt hrozný. Teď to je takový sopečný level. Tady jsou no láva. No, tam sopka. Takže to je takový underworld. Takzvaný podzemí. To je spíš takový město. Level město. Bro, jsem zase spadl. Jsem fakt jak hruška. Tak, tady máme silnice. Ne, tady to ne. Jdeme, boom, boom, boom. To bylo docela easy. Kámo, teď jsem mal spadl. Ale já jsem úplně viděl, jak spadnu na chvíli teďka. Tady máme moře. Moře, nějaký ostrov teda. No prostě ostrovy. Jsou tady palmy. Tu čestku můžu vzít nebo nemůžu? No chci posun. No, užil jsem. Super. Máme lodičku. Mě zajímá, jestli můžu vzít tu čestku třeba. Mě zajímalo. A jo? Ale nemůžu ji vzít, no. To je jedno. A stejná bys to asi nic nebylo podle mě. Jako co by mi dali? Beta, ne? No, určitě. Joj, docela kanony. Nebudu lhát. A možná, že to po mně nestřílí třeba. Level 11 a teďka máme 12. level. To je spíš takový skleněný level podle mě. To jsou takový skla teda asi. Ale no jsou to takový skla asi, no prostě průhledný. Průhledný asi spíš, já nevím. Co je to, aha. Jo, to je můj odstín. A já se díval, co to je. 12. level, jdeme na 13. Tady to vypadá jako nějaký hrad. Takový hradby, no. Tak, tady máme trhliny. Do toho bych nechtěl spadnout. Joj. Se lekl. Spadnu. No, už jsme skoro zase na konci. Tak, easy. 13. level, ještě 2 levely. Teď je něco podobného jak tam ten level, co byl bílo černý a teď je černobílej.
Já nevím, jak to popsat, prostě tady ten, no chci, kámo! Tak, celý od znova zase opět, nebo já jsem Degešák. Ale to už to už víte. Jo, každopádně jsem zapomněl na začátku videa, jsem chtěl ještě něco říct, ale já jsem Degešák, zapomněl jsem. Chtěl bych jsem poděkovat novým 2 odběratelům, který mi dali odběr na kanál. Díky moc, vážím si toho a doufám, že budu mít ještě víc. A taky doufám, že si tady to videjko užijete. Tak, 14. level. Teďka je 15. poslední a to vypadá jako nějaký hrad v zimě prostě. Zimní edice. Hej? Co mám? What? Tak a kámo, já jsem nějak bludišťák tam byl. Já jsem ani nevěděl, kudy mám jít. Co jo, znova no. Nebo já jsem jak bludišťák, nevím kam mám jít. Co jsem musel podrobat? Kámo! Tak po třetí pokus, pěkně, hezky pěkně no. Tady máme nějaký iglu, led, hradby. No, jsme skoro na konci. A jsme tu. Circuit board nějaký. Circuit level. To jsou takový ty desky. Ale každopádně asi dám ještě Titan level. A pak se sám, a po Titan levelu se teda s váma rozloučím. Joj, to je docela matoucí. No. Aj, psych. Žádný nebude. Tady to bude part 2. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Že tady zanecháte like, se sabose a že se budete koukat na moje další videa. A ještě jednou chci poděkovat těm novým odběratelům. Díky moc a čus u dalšího videjka.